Takže se pustíme do další části a tím je křídlo. K tomu budeme potřebovat zase nějaké profily, takže doporučuji podívat se z horního pohledu. Já jsem si tady nechal zase jenom tu polovinu toho letadla, protože snažíme se vytvořit nějakou ideální půlku, kterou pak odzrcadlíme. Tak potřebujeme si tady rozsvítit skicu 1, což je ten horní pohled. A tady bych si udělal vlastně nějakou, tady na této základní rovině, bych si udělal pomocnou skicu, kde si vymezím vlastně jakoby to křídlo. Máme tam i ty roviny, s těma se dá taky kalkulovat, pracovat, ale můžeme to udělat i takto, pokud bychom tam ty roviny neměli. Zase si tady zapnu automatickou velikost rovin, ať mě to přesahuje. Tak, no a my teď budeme potřebovat ten profil toho křídla. Takže buď si ho oklikáme, anebo si ho někde najdete na internetu a použijete. Já jsem zvolil tu druhou variantu. Tak, podíváme se zhora a ještě si tady uděláme jednu pomocnou rovinu, která bude jakoby v tomhleto místě. Takže zase dávám vytvořit základnu, dávám si tuhletu rovinu a dám si to tak, abych tam mohl umístit ten profil toho křídla. To je jedna. No a druhou si můžu v podstatě udělat rovnou tady na konci toho křídla. Tam budeme vkládat profil toho druhého konce toho křídla. Tak, takže teďka půjdeme vlastně pracovat tady na tenhle ten profil. Zase doporučuji si tady vypnout, zamaskovat si tu půlku toho letadla, protože budeme potřebovat ten zbytek, tady akorát si můžete všimnout, že jsem si vybral pro to zamaskování i tu rovinu. Takže takto. Tady mám tu rovinu. A na tu rovinu si nakreslím skicu. Tady si zapnu nebo odmaskuju si ten boční pohled. A vidím tady to křídlo, které tady je. Z toho profilu nic moc nevidíme, takže já jsem zvolil tu variantu, že tady vlastně v obrázku si vložím ten profil, který jsem našel na internetu. Takže dávám tady tohleto. Nastavím si tady průhlednost, v tom matný se nastavuje průhlednost. A použijeme vlastně tenhle ten profil. Takto. Já si ho ještě posunu. Tak, aby mi to odpovídalo tomu, co potřebuju. Tak, takže teď můžu klidně přímo na tomto, ale já vždycky volím cestu udělat novou skicu, takže teďka ukončím tu skicu. Pozor, nesmíte to vymazat, protože by se vám smazalo samozřejmě i ten obrázek. A znovu na této rovině udělám novou skicu, ve které obkreslím ten profil. Takže zase už věc, kterou znáte, bod křivky. A tady to oklikáme. Tak. Takže oklikám si ty jednotlivé části. No a mám nějaký profil. Ty profily se dají někde sehnat, všiml jsem si, že existují nějaké i generátory těch profilů, takže je asi lepší sehnat si ten profil přesně. Určitě kvůli těm letovým vlastnostem to pak dělá to, co to má dělat. Tak, takže to mám tuto skicu toho profilu.
No a teď budu potřebovat druhý profil, který bude tady na tomhletom konci křídla. Buď ho mám ten profil, anebo tady v tomhletom případě, tak vybereme si tu rovinu, kreslím skicu. V tomhletom případě asi mám šanci se tady trefit do toho tvaru, plus minus. Samozřejmě ideální je, tak jak jsem říkal, mít ten profil. Takže teďka z toho vyskočím, takto. No a teď si tady trošku uklidím zase, přes pravé tlačítko dám zamaskovat a poschovávám si ty jednotlivé fotky. Takto. No a potřebuju dostat ten směr toho křídla, to je pod nějakým úhlem. Mohl bych tam kreslit ten úhel, nicméně mám teďka vlastně jakoby dvě možnosti. Mohl bych tady nakreslit čáru, kdy spojím ty dva body, ale tam to křídlo je ještě tak jakoby zalomené, takže hodila by se mi tady rovina. Takže to uložím a dám tady základnu, nebo teda rovinu, a dám základnu 3 body a jako 3 body určím tento bod a nějaký bod tady na tomto. Mám 3 body, potvrdím a vidíte, že mi tady vznikla šikmá rovina, která odpovídá těm 3 bodům, které jsou tady u toho. No a na této rovině zase dám pravé tlačítko, skica, a na této rovině budu tady v horním pohledu si zase opět zapnu nebo odmaskuju přes pravé tlačítko ten půdorys a budu potřebovat nakreslit tady tento tvar. Takže začínám z tohoto bodu, mám si tam horní pohled a jedu po sem a jedu po sem, tak, dám horní, takže mám to takhle. Tady ještě doporučuji dát tady aspoň nějaký minimální rádius, protože pro tažení toho profilu je tam potřeba ta přechodnice, takže tady dáme zaoblení tady tohoto, dáme tam třeba jenom 100. Tím, jak je to v měřítku 1:1, tak ty rozměry jsou veliké. No a teď si zase můžu schovat ten půdorys a vidím, že už tady mám vlastně nějaký ten profil, křivku a profil. No a doděláme si tady ještě teda jeden řídící profil pomocí klidně tady drátového modelu, úsečka. Tak tady navážu vlastně profil, který mě definuje tvar toho křídla, protože pokud bych tam nechal jenom ten jeden, tak samozřejmě i ten tvar druhý by vypadal takhle zkoseně, ale to křídlo by mělo být správně takto. Tak teďka vlastně tady použijem to tvarování, takže tvar dvoukolejní přizpůsobení, takže máme jednu kolej, druhou kolej, jeden profil, druhý profil. Zase je potřeba dbát, aby ty šipky směřovaly stejným směrem na těch profilech, potvrdím a mám vlastně hotové teďka takhle křídlo. Teď tady v záložce léčit využiju funkci vyplnit mezeru, abych tady zavřel ty otevřené části, které tady jsou. Tak stejně i tady z této strany. Tak, takže mám zavřeno. No a teď to je vlastně jakoby plný tvar. No teď se tady dívám, že ještě mě tady chybí dotáhnout vlastně to křídlo dál, protože jsem ho dělal na nějaké rovině, nebo té základně. Takže tady použiju ve volný tvar záložce prodloužit povrchy a řeknu tento povrch na této hraně, prodlužuju, dám tomu nějakou vzdálenost libovolnou, potvrdím a vlastně mám tam ten povrch prodloužený. Tady mi
mě zůstala ta záplata. Teoreticky vlastně ten jeden krok s tou záplatou z této strany jste mohli vynechat, protože je jenom to prodloužení povrchu. A teďka ještě dáme oříznout povrch povrchem. Takže oříznout povrchu a chceme ořezávat tento povrch, chceme ho ořezat tímto povrchem. Zachovat ořezávací povrchy, ano, potvrdím a vlastně ořízneme je to křídlo podle tohoto tvaru. Takže akorát to jedno vyplnění mezery tady na té straně jste mohli vynechat. Tak, takže takhle vlastně máme to křídlo hotové. Můžeme se na to podívat v těch jednotlivých směrech, když si tady zapneme, odmaskujeme si ten obrázek, tak vidíme, že to celkem odpovídá. Tady se dívám, že tady je ještě nějaké zešikmení, takže kdybychom to chtěli mít opravdu 100%, tak bychom tady museli na rovinu ještě vložit jeden profil, který vlastně by definoval přesně to profilování tady v tom místě pod tím křídlem, tak jak to tam je, tam v tom místě, kde se drží ten motor. Takže takhle máme vlastně křídlo hotové. A další věc ještě, kterou s tím můžeme udělat, to si zamaskujeme, odmaskujeme si ten horní pohled, tak další věc, kterou s tím můžeme ještě udělat, tak je rozdělit si to křídlo vlastně na tady tyhle ty části. To můžeme udělat jednoduše tak, že vlastně si tady vložíme zase základnu nebo rovinu, jedno jak to budeme nazývat, kterou si posuneme libovolně vysoko nad ten trup a na této základně dáme pravé tlačítko vytvořit skicu a vlastně v té skici si vytvoříme tady ten tvar. Tady zase vidíte, vadí nám tady to křídlo, které tam je, protože se protíná s tím obrázkem, takže stačí jenom z té skici vyskočit, nebudu to vymazávat a dám si tady zamaskovat tu plochu a mám zamaskováno. No a teď se vrátím do té skici, upravovat. No a pro účely toho proříznutí nám stačí tady nakreslit vlastně takhle čáru. Samozřejmě, kdybyste si s tím chtěli ještě víc pohrát, můžete si tam dát různě zaoblení a všechny věci, které byste tam chtěli mít. Tak, já si tady dám takhle čáru. Tady z toho zase vyjedu ven. Tady akorát si to přeruším, protože jsem to udělal křivě, tak potáhnu a pojedu znova tu čáru. Tak, takže takhle mám vlastně jednu čáru, která mi udělá to proříznutí. No a tady si dám druhou čáru. No a mám takhle jakoby libovolné dvě čáry, vyskočím z toho ven a teď jsem schopen vlastně tady ve tvaru to vysunout. Takhle jednostranně. Jo a pozor, já jsem to dal vysunout jako oříznutím. Takže pozor, tady jenom ve vysunutí, aby to byla ta první volba. Takto. No a teď si tady zamaskuju ten obrázek a odmaskuju si, dám si odmaskovat to křídlo, abych ho mohl proříznout. A dám tady rozdělit povrch, můžu tady teoreticky to udělat i tady tím rozdělením ve tvaru, možná je to lepší, rozdělit ve tvaru, řeknu, že tohle to chci dělit a ty ořezovací roviny jsou tyto. Tady v nástrojích nechte jako zachovat,
uzavřít region, tím pádem by se měly ty jednotlivé části uzavřít do tvaru. Ještě možná, ještě tam podíváme, ještě jednou to zeditujeme. Můžete tam dát odstranit, teda tím se odstraní ty ořezávací tvary. Takže když dáme odstranit, tak se odstraní ořezávací tvary, ale je dobré tam dát uzavřít ty tělesa, protože teďka vlastně, když s tím posunu, tak vidíte, že máme uzavřený ten ořezaný tvar tady a můžu s tím pracovat. Jo, tato plocha, s tou se dá taky pracovat, když bych měl nějakým způsobem tady budovat ty klapky, které jsou. No, takže takhle mám vlastně rozříznuté to křídlo na ty jednotlivé části a můžu vlastně pracovat dál na tom tvaru. Já jsem si tady pro vás teďka ještě připravil jeden takový malý bonus a to je vlastně jak pracovat s těma pohledovýma věcma na tom trupu, protože pak už se budeme asi víc věnovat těm konstrukčním, tak tady když se podíváme a zapneme si tady tu skicu, která má v sobě ten čelní pohled, tak založíme si novou skicu tady na této základně nebo rovině. Zatrhnete tady obrátit směr horizontální. Záleží podle toho, jak máte ten obrázek položený. Ale tento obrátit horizontální směr obrací jakoby ten směr, jestli se na to díváte takhle, anebo takhle. Tak nebo tak. Takže potvrdím a vlastně vidím ten svůj obrázek. A já si tady obkreslím tu část toho okna. Tak. Dáme tomu nějaké odsazení. Když zmáčknete Shift při výběru, tak vám to vybere kolem dokola. Dáme obrátit směr. A budeme mít tady něco, čemu můžeme říkat okno. Tady dokreslím ještě tohle. Můžete to samozřejmě zakotovat, můžete s tím dělat, co je potřeba. Teď jenom pro účel tohoto videa. Jo, využívám tady silové ořezání. Když potvrdíte kolečkem myši, tak vlastně se opakuje ten poslední příkaz. Takže takhle jsem si to oříznul. Vyskočím z toho ven. Se si zamaskuju tady ten obrázek, ten už tam nepotřebuju. No a vidíte, že tady mám vlastně nějaký ten profil toho okna. A využiju tady v drátovém modelu, dám pod tímhletím křivka zrany je promítnout na plochu a řeknu, tuhle tu skicu chci promítnout na povrch tento. A pak tady definuju směr, tady když se na to podíváte, tak je to směr X, takže pod šipkou osa X potvrdím a mám to promítnuté, což samozřejmě ještě není konec, protože teď je potřeba ještě jít do záložky volný tvar, dát tady rozdělit křivkami, tady v této ikonce, a vybírám povrch, vybírám křivky, které mě to budou dělit. Zase to můžete se Shiftem vybírat, tím se vám vyberou všechny najednou, no a potvrdíte to a vidíte, že máte ten povrch rozdělený těmi křivkami na jednotlivé části. Takže teďka už můžu vzít tohleto a můžu si tady říct, že to třeba bude mít nějakou jinou barvu. Tady vybral jsem, tady pod tím druhým je změna barvy. Tady tohleto můžu taky vybrat a když to budu chtít mít třeba průhledné, tak dám pravé tlačítko, atributy povrchu, tady si zadefinuju tu průhlednost a tady řeknu, že to bude třeba ještě v jiné barvě a mám takhle vlastně zvýrazněné to okno.
tak stejně se pak budou dělat i ty ostatní okna, takže tohle to už je jakoby velice jednoduché to tam dostat. Pokud samozřejmě by měly být ty okna nějakým způsobem zpracovávané nebo ty dveře vyklopné a tak dále, tak všechno se dá udělat a dá se to zpracovat. Tady si jenom všimněte, že vlastně při tom promítání se mi to tady promítlo i na ten zadní povrch. Je to z toho důvodu, že je to ve stejném směru a stačí to vybrat takhle a smazat, protože to jsou křivky. Toto je jenom promítnutá křivka, nic víc. Tak, takže takhle máme vlastně hotové křídlo a teďka v tuto chvíli bychom si to ozrcadlili, ať se můžete podívat, jak to vypadá celé dohromady, takže dáme zrcadlit a dáme zrcadlit vlastně tuhle geometrii, v podstatě všechny vybereme. Jako rovinu zrcadlení máme pořád tady tu naší rovinu, potvrdím. A vidíte, že máme takový poměrně schopný základ pro další práci. Takže dál bychom si ukázali, jak udělat tady tu výškovku, směrovku, ať máme hotový vlastně ten základní plášť. No a v těch dalších dílech bychom si to letadlo vlastně jakoby rozřezali a udělali dovnitř žebra, nosníky a další věci, které s tím souvisí. Budu rád za každý námět a tip k tomu, jak to udělat, protože je to jakoby pro mě poměrně nová věc, takže určitě rád poradím s tím, jak to udělat v Z2 3D, ale někdy můžu mít problém s tím vědět, jak vyrobit to letadlo.